Ahoj kamarádi, já vás zdravím. Nebojte, dneska je půlnoční reziduální strašení. Dneska je vymežně klid. Vy jste na internetu neviděli zhruba 2 dny video. A jednoduchý důvod. Vzal jsem si dovolenou. A užíval jsem si takovou dovolenou nedovolenou. Vzal jsem si ji, protože jsem potřeboval si odpočinout. Vzal jsem si několik nocí nevyspal. To uvidíte v tom videu, co se tu dělo. A za druhý vlastně i já potřebuju někdy klid a někdy potřebuju taky volno. No a to jsem právě využil, že 2 dny jsem vůbec videa nestříhal, ale zase jsem místo toho vlastně jsem stříhal na Minecraftu. Stavěl, abych mohl potom dělal. Snažil jsem se vlastně postavit jednu věc, aby mi to fungovalo jako v realitě a vůbec to nefungovalo. Což bylo pro mě docela velmi, velmi náročné. A dneska jsem se setkal s Davidem Františkou, my jsme se projít kolem Košutky, no a vlastně úplně jsem si vyčistil hlavu, vypnul. Já vím, že jste byli zvyklí každý den tam mít video. Úplně chápu. Jasně, žádný problém. Ale v tuto chvíli to video vlastně mi bylo žádoucí u mě, protože jsem si chtěl jako dáchnout. Hejte se, já jsem taky své volný člověk a nejsem robot. Jo, neberte to tak, že prostě já jsem výrobna na ty, že jsem výrobna na iluze. To v žádném případě. No a dnešní den je zase pod lampou, takže druhý díl a vždycky se asi bude setkávat, že bude něco takového jadernějšího na srdci. Nicméně to, co jsem měl pár dní dozadu, pár nocí, tak vlastně mi nedalo ani možnost pracovat, ani možnost spát, ani možnost natáčet. A vlastně podívejte se na to teď sami. No přátelé, a je po spánku. To je přezavřen v okna a tohle to je brutál, ty vole. Bez toho se spát nedá, ty vole. Jo, tu mám přezavřen 2 okna, vole. A ještě ti řeknu jeden fígl, kdybych šel na zahradu, tak to je úplně masakr, vole. To jako je úplně humus, vole. Ale tak jako... Toto se nedá. Jo, kolikže je, ale... Ať to... Takže to je reálný, vole, koukej. No, ty vole. Nic, já mám to ještě poukázal na zahradu, ty vole. Myslím, že zase půjdu spát až 5:30, já ty skurvený čokry zase stichnou. No to je na zahradě, ty vole. A tohle tady jim, vole, je celou noc. To se tu tam spát nedá, vole. To už trvá, vole, 2 měsíce, jo. A můžu ti říct, že to je fakt masakr, vole. To je, máš pocit, že jsi vedle útulku, a ne na vesnici. A nic, ty vole. Já si ho se hrát s Minecraftem. Ale tohle to, ty vole, to je, vám přeju dobrou noc všem, ty vole. No, takže si budu hrát Minecraft. A s tím musím nějak přetrpět. Je to dost nepříjemný, protože vemte si, to začne ty vole někdy v 1 v noci a jede to prostě unizono a jede to unizono vole do 5 do rána. To je katastrofa, jo. Takže přeškolicky nevyspalej, ty vole, prostě se takhle jde. Já chápu, že je to pes, kdyby to byla kočka, bude to mňoukat, ale ty vole, to je několik psů. Prostě starého jede, ty vole. Hruza. No nic. 3:22. 3:22. A přes 2 je zavřen v okna, ty vole. Je to masakr. No nic, já si půjdu hrát Minecraft, protože nic jiného tu asi dělat nejde v tu chvíli. Než prostě se nějak zabavit a počkat, až to... No, až to stichne a potom... Jo, ty vole, to je kouzlo vesnice. Nic aspoň. Já si budu na Minecraftu něco vytvářet a uvidíme, jestli to nějak do... Jestli to nějak do rána stichne nebo ne, ty vole. No, aspoň vidíte, jak si užívám taky noce, že to není jenom žít. A vesnice, že je romantika, že máte čistý vzduch, ty vole, že to taky někdy taková další jenost. To je peklo, no.
Mě spíš jenom zajímá, co dlouho baví sousedy, vole. Protože jako toto, jako to je... To se nedá, ty vole. Ne. To nic. Budu si hrát a uvidíme, jak to vznikne. Hm? Tak se mějte, kamarádi, užívejte si a... Uvidíte někde sami, že i taková noc je krásná. A to není jenom jedna noc, to je každá, ty vole. Tak jo, já rozstříhám vydánsku, na ráno tam máte video připraven, nakantovaný. Takže něco z toho utvoříte. Tak se mějte hezky, ahoj Luky, čau. Je pravda, že jsem to chtěl vydat jako samostatný video, ale říkal jsem si, že to do žádného, vlastně žádný skulptury, struktury nevešlo. Tím pádem to počkal až do teď. Jo kamarádi, je to takový náročnější. No a co nás čeká teď, tak já budu teď konečně dodělávat ty videa z minulosti. Je tam jedno zajímavé video z telefonní linky, kde jsem se ptal elektráren, tak jsme se tam dostali někam k nějakým hraběcím hrodům. To vám tam dám, to tam mám záběr z kamery. Potom tam ještě musím dodělat vám video z toho jednoho lomu. Tak je tam jedno video z Příšova. Jsou to starý videa. Dneska jsem to říkal i Davidovi, bavil jsem se o tom, že se to video Adota 14 dní dozadu, který jsem vlastně nestačil vyexperovat. To je stačil jsem vyexperovat studiu, že jsem měl tu angínu, no a potom vlastně jsem scháněl doktora v ruce. Jobovka, přátelé, já měl jít na kontrolu, jsem se mě věřil do péči do vojenské ústřední nemocnice, která dneska to oddělení, kam jsem měl jít, dneska chytlo. To vidíte teďko. Takže já jsem přijel úplně do jedné nemocnice pražský, ale už se docela těším, je to vlastně někdy začátkem září. To bude informování taky. Potom bude Vítko taky samostatný, protože se nemusíte vůbec ničeho bát. To taky přijde. No a skončí videa s koupání, tak jasně, že se do té zimě koupal, ty vole, to jako opravdu ne. Já jsem to proležel tu angínou, takže jsem se tomu taky nedostal. Co se týče Minecraftu, takže v brzký době budou vycházet videa. Zabudeme dělat spolu streamy na Minecraftu. Budeme společně si řekneme třeba, jak si postavit Karlštejn. No, tak já ho tam budu s váma živě stavět. No a potom vám ho vlastně postavíme. Já jenom chci říct, že určitá budova, třeba jsem dneska dělal nějaký hotel, a měl jsem nějaký technický prostě věc, aby to fungovalo jako v realitě, tak to trvalo stavět tu budovu. Bylo přes 11 hodin, takže no, to není taková sranda to prostě vzít a vypravit a postavit. No. Jakože to stavíte jako malé dítě, kostička, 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 tak to budu mít za hodinku, když to stavíte precizně a chcete to opravdu s detailama, tak je to opravdu na 11 hodin jedna budova. Já jsem takový místní město, budu stavět ještě něco, a to se rozvíte ve streamu a to budeme stavět takový trošku jakoby nějaký reel, ale bude to hodně náročný. Že jsem se dal na Minecraft, přátelé, teda já jsem varézák, tak jsem se ani dal z toho důvodu, že mi to napadlo. Protože jsem si říkal, chci tak něco tvořit a protože tou rukou tvořit modely nemůžu, tak jsem přišel na to, že můžu tvořit modely, jakýkoliv technický modely nebo stavební modely, můžu stavit právě v tom Minecraftu. Proto jsem na ten Minecraft teda přistoupil a začal jsem teda s ním pracovat. To je taky jedna z věcí. No a druhá věc, David mi říkal, byl takový nešťastný, že jeden youtuber, který dneska je na Facebooku, že se zeměděl srandu, že jsem pořád slečený, přátelé. Já jsem teď ještě nesem šel spát, tak jsem to šel natočit. Dokonce mám rád, že jsem zhubnul natolik, že jsem mám cvičko, který byl v 15 letech. A už jsem se dostal teda jako, že jsou mi i slipy, které mi byly v 17. Takže dneska mám takový retro kroužek, kdyby vás to tak zajímalo. Ale opravdu už jsem jako taky odhub nějakou váhu, takže se mám docela radost. A že ten člověk jsme dělal srandu, to se tak si dělá. Mě to je jedno, já jsem své volná bytost, své volným myšlením, mám svou hlavu, svoje nápady, svoje věci. A říkal jsem to Davidovi, dneska on to řekl i otevřeně, tak jsem mu to říkal. Říkám, hele, já mám nápadů na miliony, ale nechci si je vystřílet. Když je udělám teď, tak se vystřílím a to půjde někam do háje. Ptal se dneska, jestli bude stream, tak stream, hejte se, neměl jsem ani náladu. Za A jsem byl už pracovně vyhořelej, protože furt jsem stříhal videa jak Baťa a to 2 měsíce za sebou vlastně. Já jsem si ani na té rejece studu neodpočnul, protože jsem ty videa vypravoval ty krátký, ale furt jsem stříhal, furt jsem natáčel. A v té rejece jsem si prostě 5. den říkal Adlabu na to a tím to končí. A udělal to v Čechách. To jsem o tom doháněl, ty videa. A já momentálně ještě obarvuju to Chorvatsko, dám ho do barvy a dávám ho už jenom jako do slajdu bez povídání. Jenom prostě záběr třeba z církvice, bylo to třeba 5-minutový videa, který byl rozdělená cesta, jak vypadá Ogulin, jak vypadá tuto, jak vypadá Rijeka, jak vypadá Církvenice, jak vypadá to moře,
jak vypadá to šateliště a takhle. To tady tak ještě bude, ty záběry využiju. Není to proto, že bych byl vyhořel, ty záběry já si je chci schovat pro sebe a vlastně taková vzpomínka, protože nevíte, co je za rok. Jo, já když jsem toto dělal, tak jsem to opravdu, přátelé, nevěděl. A ty dlouhé videa z toho Chorvatska, tak ty máte si způsobem, to jsou směsné videa, které jsou vlastně slouží jako zachování mý vzpomínky, že jsem tam byl a dal jsem to veřejně, protože já všechny věci udělám veřejně. To je jako jedna z těch věcí. No kamarádi, já zase půjdu dělat Minecraft a teď večer, co jsem dělal, tak už nebyl stream, to vám taky řeknu, já jsem si dneska jel svůj vlastní diskotéku a jel jsem si diskotéku, jako byl Scatman, jako byl DJ Bobo a podobně. No nic kamarádi, mějte se moc hezky, já se s váma spod lampou loučím, no a nebojte, stále žiju, stále pracuju, ale teď jsem chtěl prostě mít tvarný klid a hlavně potřeboval jsem se dospat, protože tuto bylo něco, co už bylo opravdu nesnesení. Tak se mějte moc hezky, já se s váma loučím, ahoj Lukáš, čau.